V neděli 6. září proběhl jubilejní 20. ročník soutěže v požárním útoku Memoriál Michala Denka, který pořádala Česká hasičská jednota Hasičský sbor Hlinsko. Soutěž se konala od 9 hodin na tréninkovém fotbalovém hřišti v Hlineckých Olšinkách. Jelikož byla pro tento rok Liga okresu Chrudim v požárním útoku zrušena, proběhla soutěž pouze jako pohárová. Přesto se do Hlinská rozhodlo přijet 25 mužských a ženských družstev, která zde zápojila v požárním útoku radní Pardubického kraje Pavel Šotola a předseda kontrolního výboru Pardubického kraje Milo Šakrman. Putovní pohár Michala Denka si odvezli také kolonii opět muži SDH z Jako druzí se umístili hasiči z SDH Morašice, kteří získali stříbro i v loňském roce a třetí místo si vybojovalo SDH Skuteč. Domácí sbor je Hlinsko dosáhl na šesté místo. Mezi ženami královaly hasičky ze Skutče, druhé byly ženy z SDH Brčekoly a na bronzovém místě skončilo SDH Slatiňany. Heneckým ženám letos patřilo páté místo. V rámci memoriálu proběhla také župní soutěž východočeské župy České hasičské jednoty. V ní bylo pořádané následující. V kategorii muži zvítězila ČHJ Hlinsko, druhé místo získala ČHJ Prosetín a bronz připadl ČHJ Mokrýšov. V kategorii ženy získala prvenství ČHJ Hlinsko a druhé místo obsadila ČHJ Přelouč. Pořadatelé děkují všem družstvům za účast.